Výstavou obrazů s názvem Podněty přírody se po celý prosinec v Porubské galerii Vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava představuje dvojice autorů Alena Svitlíková a Ludvík Kubečka. Oba členové výtvarné skupiny Gama tvoří klasickou výtvarnou technikou olejomalby. Pro malířku je to současně výstava u příležitosti životního jubilea, kterou potvrzuje, že stále zvládá svůj nejoblíbenější námět – květiny a kytice. Naopak veduty městské i venkovské krajiny, které lze najít citlivým pohledem malíře v místech dosud nenarušených překotnou lidskou činností, vystavuje Ludvík Kubečka. Tyto náměty zachycuje v plenéru a hlavně v proměnách ročního období. Výstava je tak příležitostí, jak si silným estetickým zážitkem navodit příjemnou náladu před následujícím vánočním obdobím.